My máme mikrofon. Převlek, vážení, a já to vidím na přídavek. Kdo chce přídavek, ať zatleská. Kdo chce přídavek? Dobře tedy. No tak. Tak budeme ještě tančit? Ještě máme dvě vystoupení. To víš, ty to mají vymakaný. No, jako, mi se jako líbí, jak paní učitelky se do toho zapojily aktivně, připravili si kulisy. Je to vlastně taková muzikálová scénka. Má to svoji dramaturgii.
ekipy Svobody 1 pod vedením Verči a Elišky. Ano, pojďme jim, přátelé, ještě jednou zatleskat, poprosím víc a zakřičet, ať si to děti opravdu užijí. Děti, úklona, ještě jednou krásná úklona, ještě jednou tleskáme, pojďte, odměníme jim velikým potleskem. Máme takový drobný problém, nevíme, kdo je Verča a Eliška, takže vy jste? Hádejte. Verča. Hinek. Jana. Jarmila. Já myslím, že vy jste Verča. Tak Eliška. Tak jsem to uhlal, to je docela ale, dobrý, ne? Ale víte, že to k vám sedí to jméno. Tak. Neřekla bych, že to sedí, když to není vyspadlo. Tak, Honzi, je to o dětech, pojďme se věnovat dětem. Jo. Takže to taky nebylo špatný. Takže jak si paní učitelka Eliška myslí, že se povedlo vystoupení jejich svěřenců? Já si myslím, že děti byly moc šikovní, jak se nám to moc povedlo. Kdo si myslí, že jsou šikovní tyhle ty děti, tak co? Zatleska. Jak dlouho jste tohle vystoupení nacvičovali? Týden. Týden? Cože? Jenom vy jste týden. Tohle naučili za týden, tohle by pan Tománek dělal 2 roky. Ano. Ale pod vedením statného ošetřovatele pana Jana Ondera. Ano. Co říkáš? Týden. Týden, jo? A máš tady mámu a tátu? Jo. Myslíš si, že jsou na tebe pyšný? Jo. Kde je táta a mama? Kde máme tátu, mámu? Tatínek je pyšnej, tatínek? Tatínek je pyšnej. Hele, všimni si, že oni mají s tátou úplně stejný trička. Jo, ukáž. To je ostrý. To je hezký, Ježismaria. A kde máš maminku? Tam. Ten, jo, tato maminka, hezká maminka, šikovná, sympatická rodina. Cože? Tam rád si, že kikínek se tam toulá. Pozor, je brácha, jasně. Pozor, i brácha má stejný tričko, to znamená, si myslím, že maminka má dobrý vkus. Počkej, a kde je brácha? Tady dole. Jo, ten má taky stejný tričk. To je hustý. S bráchou jsme domluvený, ten tady bude tancovat příští rok. A z té látky vy máte taky něco na sobě? Ne, dobře, tak fajn. Tak jo, tak my vám děkujeme, bylo to bezvadný, pojďme ještě jednou zatleskat. Bylo to krásný. Udělejte děti krásnou úklonu. Tak a odcházíme a děkujeme. Děkujeme všem. Eliško, moc vám to šlo. Tak, já jsem teda...